Dámy a pánové, dnes jdeme dalšího videa a dnes se podíváme na top 5 nejhranějších her. Jako nejhranější tady máme starou známou Mafii z roku 2020. Druhou tady máme Alien Isolation. Určitě jste viděli ve třelce, takže toto je hra z něho. Třetí, tak tady je Microsoft Flight Simulator. Je to fakt dobrá hra, určitě si ji zahrajte. Čtvrtá a předposlední hra je Elden Ring z roku 2022. Jako pátou a poslední tady máme BioShock, hororovou střílečku. Somewhere beyond the sea, somewhere waiting for me. No a to je pro dnešek všechno. Napište mi do komentářů, jaká je vaše nejoblíbenější hra a já se s vámi loučím. Čau.